Vítám vás, milí přátelé, u sledování těchto křesťanských minut. Dnes bych se chtěl s vámi podělit o obraz, který už delší dobu zahříváme srdce. My často hovoříme o tom, že ovlivňují naše představy o Bohu celý náš život. Ale zkusme si dnes položit otázku opačně. Ne, jak se dívám já na Boha, ale jak se Bůh dívá na mne. Vždyť jsme stvořeni k obrazu Božímu. Jak čteme v první knize Mojžíšově, Bůh stvořil člověka, aby byl jeho obrazem. Stvořil ho, aby byl obrazem Božím. Jako muže a ženu je stvořil. Bůh jako umělec, který se dívá na své dílo. To je obraz, který mě v srdci již delší dobu utěšuje. Slyšel jsem kdysi příběh o chlapci, který každý den, když šel do školy, tak procházel kolem umělce, kameníka, který tesal sochu. Nejprve tam byl velký kvádr kamene. A chlapec, když každý den chodíval okolo, tak viděl, jak struktura sochy stále zřetelněji vystupuje z tohoto kamene. Až jednou dílo bylo hotovo a chlapec opět procházel okolo. Umělec stál vedle svého díla a chlapec s úžasem hledí na nádhernou sochu a říká tomu umělci: pane, a ty jsi věděl, že v tom kvádru je skrytý lev? Představuji si, že s takovým úžasem hledí Bůh na své dílo, na každého člověka, kterého stvořil. Hledí s takovým úžasem, protože on i v tom neopracovaném kvádru vidí už hotový výsledek. Tento obraz mi pomohl změnit také přístup ke světu, k okolí, k tomu, když přijdou nějaké obtíže, problémy, zkoušky. A tak vím, že nemám podlehnout pokušení změnit svět kolem sebe, ale že je to příležitost k tomu, abych já změnil své postoje. Postoje k těm, kteří jsou okolo mě, k těm problémům a zkouškám. Vždyť Bůh ví, co dělá. On připravuje své dílo, pracuje na něm a připravuje ho pro ten den slávy, tak jako umělec připravuje své dílo pro den výstavy. A tak už se nedivím, že kolem sebe nemám hotové výrobky, ale že všichni jsme takoví rozdělaní, někdy tam něco přečnívá, je něco ostrého, ale tím, že spolu žijeme, tak Bůh nás opracovává, abychom v ten den slávy zazářili jako krásné Boží dílo, jako člověk, který je stvořen k obrazu Božímu.